Ty pičo, my jsme třetí, jo, takhle. Ne, jo. Smysl. Dneska jdeme na druhý, ne, aspoň. Jo. Ježiš, oni ty hry. To velí a hnedka jak to jde. Hej. A tak na druhé místo nás nezbývá 4. Hej, fenomen, ale fenomen dřív velil, ne, jako. Hej, let's go. Tam robil vole toho. Tak ikonýho. Jeho založného velitele. Když bylo potřeba, tak fenomen došel. Když teklo do bot, tak fenomen zavelil. Když to jedna low kicky, tak fenomen zavelil. No tak to si teraz pozrieme fenomenu, vole. To ja? Budeš kursovat na mid? Tak to rozhodl fenomen. Hej, hej, tak já tady nebudu, vole, tak to je jenom je to. Tak je tě rasismus. Nějaké tři proti to tady. Jediná hevina tady, to je rasismus, jak svině. To je bude. Budu hrát taky pro ghetto teda. Rasisti tady moc. To fenomen Matěž jediný šitan, vole. No ty máš hevinu, koukám. To fenomen Matěž jediný šitan, vole, v tom tu ezačko hraje. Ale víš, teď ten Shintang nastřel něco. Tak jo, předtím, že to byla životná. To právě. S protem, jo no. To vole, to byla hra, vole, jakoby si vyhrál v Sportke milion, vole. Ach to ne. Milion je trošku nuda, ne? Jasně tak. A ty pičo. Nuda. A jim ty heaveny jdou tam dopravo. Ty potřebuješ na jeden hajzl papír. Jo, jasně, takže mě rozstřílili ty progeta, kámo, mě rozstřílili ty progeta, no, trošku. Co? Kámo, proč se natočíš předkem proti ním? Ale já stojím předkem, blázne, to nevidíš. Bokem. No, dobré, to jedno. Panenka Maria Nazarecka. Ty vole, ty vole, na Zerion porazí dvojka, ne? Jo, však oni jsou dobrý. Mhm. Aha, hej, tam je agro tady. Hej, hoši. Jo. Tady jde. Defender jde úplně agro, jak svině je u mě. Musíš mu dávat něco. Tady musíš mu dát ještě jednu pecku. Ho? To je sočko. Skurve nepojebany. Toho Romana volej. Tepleho. Hej, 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 Lorena, Lorena. Konec, to mě trekne, píča. Jsem píči, vole. Hej, kámo. Musíte to pokosnout. Já vypnu tu lojeru, nebo ne. Nice, to je výhra. Hej, já už nebudu hrát de Heavinu, vole, jsem teď sám ze Heavinu, to mrdám, vole, do huby. To je to jisté, vole, jaké máš, vole, v NBA, vole, samého iba jedného černocha v týme, vole. Je to jisté. To je dobrý přirovnání. Pěkně, pěkně, kluci. Tak ten zatěž cítí, vole, jak pěté kolo u vozu. Hej, s tím Evrem musí dát úplně nesmysl. Proč nevyjde tam nahoru, nerozseká toho somu. Ty vole, mě co... Fedo, děl si nějaká pečka, vole. Jak tam Fedo, mě možná postavil na štůrc do té kopice. Nesmysl. Jojo, zase super tým do píče! Neme se streamuješ? Nenadávaj prosím tě, jsou to malé děti. Panda... Ježiš, nestřínám. Tak už bylo. Ale vyzeralo to bledě, vole. No, byla taká bledule, no. No. Beru hnedka pro ghetto, už nehraju venu. Tam nikdy. Já to, vole, Defender je takový nedobrý, no. Jak to, vole, Phoenix SK, vole, za samou na midě, vole, uradoval, tak to jsme si mohli, vole, zabrat čapice, vole, utěkať. User joined your channel. Ty pičo, hoši, tak to byla bitka té dobty. Ty jo, 240 tisíc kreditů, taky dobrý. Proč nám místo fenomena? 210 tisíc čistýho.
To je jak možný? Ale...